Pod žhavým šurímským sluncem se vždy našli tací, kteří byli požehnáni darem jasnozřivosti. Malzahar, jediný syn stárnoucích prodavačů talismanů, se o svém daru dozvěděl až poté, co jeho rodiče podlehli vleklé chorobě a nechali tak mladého, vystrašeného chlapce, aby se o sebe v ulicích města Amakra postaral sám. Předpovídal lidem budoucnost v bahně ulice, za peníze či za kus chleba. S tím, jak se jeho věštby ukazovaly být čím dál přesnějšími, rostla i jeho pověst. Pomocí svého druhého zraku předpovídal, s kým se ožení zvídavý velbloudář, anebo kam se zabodne vrhací dýka v hazardní hře v bazaru. Brzy k němu začali chodit zákazníci, nikoli v zaprášených sandálech, ale v střevících vykládaných drahokamy. Přesto všechno však Malzahar nikdy nedokázal spatřit vlastní osud. Jeho budoucnost byla skrytá. Kvůli svému úspěchu začal být čím dál víc rozčarovaný a všímal si běžných majetkových rozdílů. Byl svědkem toho, jak ti, kteří jsou nespokojení se svým životem, se k sobě navzájem chovají záštiplně a násilně. Bylo mu jasné, že lidé byli lapeni v nekonečném koloběhu bolesti, za který si často mohli sami. A nevypadalo to, že by to nějaké nadějné proroctví dokázalo zlomit. Malzahar brzy přestal cítit cokoliv, kromě pocitu prázdnoty, a nakonec se vzdal svých smrtelných statků a odešel z Amakry na dobro. Celé roky putoval po kraji, od obtížně schůdných pustin Malé Saj po rozvaliny Staré Šurimy. Jelikož se stranil ostatních, byl konečně sám se svými myšlenkami. Ve svých vidinách spatřoval nejen to, jak bezcitní dokážou lidé být, ale i to, jak moc ještě svět může být zkažený. Jeho bdělý čas začaly sužovat horečnaté vize, doprovázené mimozemským šepotem o válce a sváru a nekonečném utrpení. Putoval daleko, tak daleko, až se písek změnil v sůl. Netušil, že dorazil do Ikácie, do ztraceného města, spustošeného válkami v dobách dávno minulých. Tam, zíraje do hlubin rozveklané propasti, Malzahar otevřel svou nestálou mysl, v zoufalé touze po pochopení. A prázdnota odpověděla. Jakýkoliv jiný příběh by zde skončil, ale Malzaharovi se jakýmsi způsobem podařilo přetrvat. To, co se skrývalo v temnotě pod ním, se otřelo o duši zlomeného jasnovidce, byť jen na okamžik. A přesto ta zvláštní a nepoznatelná energie propasti zcela nasytila jeho mysl. Osamělá postava, která nakonec vyšla z Ikácie, už nebyla pouhým člověkem. Byla něčím víc. Malzahar v propasti spatřil klíč ke konci veškerého utrpení, kterého byl za svého smrtelného života svědkem. Uvědomil si, že budoucnost, o které si myslel, že je před ním celou tu dobu skrytá, byla ve skutečnosti vidinou jeho pravého účelu. Urychlit svět na cestě k nevyhnutelnému zapomnění. Musel se vrátit k lidu a šířit zprávu o svaté nicotě, která je mile ráda přijme. Ty ochotné, jakož i ty nevěřící. Stal se zvěstovatelem spásy světa. Své první učedníky našel mezi kočovníky hluboko v poušti. Pomocí svých nově nabitých sil z prázdnoty před jejich úžasnýma očima rval na kusy samotnou zemi a vyvolával stvůry jako z nočních můr, které odnášely každého, kdo by se odvážil mu odporovat. Za pouhých několik měsíců se mezi kupeckými karavany začaly šířit podivné zvěsti. Zvěsti o mužích a ženách, kteří se dobrovolně obětují neviděným silám. A o silných zemětřasech, které drásají podloží Šurimy a vytvářejí nové pukliny i stovky mil dlouhé. Během následujících let se Malzaharova legenda rozšířila i do severních přístavů. S tím, jak rostl počet stoupenců proroka, prohlašovali okolní osadníci, že byli svědky zákeřných vidin, které se sápaly po jejich srdcích a jejich strach začal přiživovat pověrčivost. I houževnatí vesničané z dalekých pustin nyní přinášeli oběti v podobě dobytka, aby si usmířili stvůry z podsvětí prázdnoty. Netušili však, že tím jen Malzaharovi pomáhají urychlit příchod konce. Meir sleduje dav kultistů, který se ubírá z prorokova stanového městečka do nízkého údolí na okraji pouště.
Za tím skalním výběžkem, kde se bude konat dnešní večerní kázání, je díra, která se stupuje hluboko pod šurimské písky do prázdnoty. Během dne tito kultisté do díry hází dobytek. Házejí do díry jeden druhého, občas se do té díry vrhnou sami. A podle toho, co Meyer slyšel, ta díra reaguje tak, že roste čím dál víc, aby do ní mohlo víc kultistů házet další dobytek a další lidi, aby mohla růst a aby se ten příšerný vzorec mohl opakovat, dokud ta díra nebude tak velká, až do ní spadne něco velkého. Třeba město. Nikdo neví, že je tady, myslí si Meyer. Nemůže riskovat, že se tihle lidé obrátí proti němu. Ačkoliv ten výraz lidé používá velmi volně. Někteří z nich mají za očima tmavě levandulovou záři a neustále si něco bručí o ikácii nebo o něčem, čemu říkají prázdnota. Domů se vrátit nemůže. Ani neví jistě, jestli jeho domov ještě existuje. Meyer musí běžet dál. Pokud se zastaví, Noxus ho najde. A jelikož udeřil důstojníka, zabijí ho. Musí se dostat okolo té díry. Přišel jsi za prorokem? Ptá se ho jeden muž. Zatímco dav se sune k otevřenému prostoru, podobnému divadelnímu jevišti. Pod otrhaným pláštěm se mu nechutně mění kůže. Ano, odpovídá Meyer a ví, že ho kultisté nepustí dál, dokud si nevyslechne jedno z jejich kázání. Ten muž se směje. Ty jsi nový v bezejmenném městě, jako spousta dalších. Někteří hledají proroka, jiní nehledají nic. Je to úplně jedno. Ukáže si na tvář, která v nočním vzduchu mírně svítí. Neboj se, příteli, již brzy pochopíš. Prorok ti to ukáže. Shurima se nechává ukusovat ze 3 stran. Na severu podél pobřeží se jako rakovina šíří Noxus. Ve starověkém hlavním městě se dávno mrtvý, nyní údajně opět živý císař Azir prý připravuje na nevyhnutelnou válku. A na jihovýchodě, jihovýchod je tohle. Těla lidé ji ukusují. Malzahar přišel. Prorok je pokrytý šálami a plášti, hrubě označenými symboly staré ikácie. Nohy má bosé, jeho ruce jsou zdánlivě zamrzlé v posmrtně stuhlém sevření. Dlouhý fialový zábal mu halí tvář a hlavu. Meyer má pocit, jako by se mu do hlavy nořil nějaký vrták. Možná na půl sekundy pohlédl na prorokovu tvář a spatřil, jak se mu na čele cosi hýbe. Malzaharova celá lebka byla tenká, jen s trochou svalů. A uvnitř měla něco strašlivého. Světlo, které pulzuje ven, šíří se a má hlad. Děti moje, říká Malzahar, ačkoliv jeho hlas vůbec není hlas. Je to přelud v Meyerových myšlenkách. Meyer se odsud musí dostat, ale nemůže utíkat. Kultisté jsou v moc těsném seskupení a nikdy by nestihl oběhnout tu velkou díru, aniž by ho chytili a hodili dovnitř. Dnes je noc zpovědi. Teď už je pozdě. Malzahar vidí Meyera. Meyer si není jistý jak, ale uprostřed davu čítajícího 100 hlav ho provrtává prorokův pohled a drží jeho tělo na místě. Meyer nedokáže ani zaskuhrat. Nováček, říká Malzahar. Pak tohle bude tvoje probuzení. V Meyerově mysli se blízká. Obří tvar, který se tyčí za prorokem a zaplňuje celou noční oblohu. Stoupenci, pokračuje Malzahar. Vždy jsem vám říkal, že konec je jistý. Prázdnota přijde a spláchne svět i s veškerou jeho bídou. A spolu s ní i každého z vás. Meyerova mysl se trhá na kusy. Myšlenky k němu přicházejí a zase mizí tak rychle, že ani nedokáže sledovat, co prožívá. Křídla. Pavouci velcí jako vlci. Postava vznášející se pod Shurimou. Střed. Vidí, jak Noxus pohlcují nemožné vlny příšer. Jak nesmrtelná bašta groteskně praská, načež padá do jejich masy. Led praská a z něj vylézají věci. Opět vidí Malzahara, zastíněného tvarem tak velkým. Kultisté vrhají své ruce vzhůru a hvězdy mrkají blíž, než kdy dřív. Meyer musí vydržet. Svoboda je hned za tou propastí, snaží se přemýšlet. Ale ta slova se mu z mysli vytrácejí.
Před nimi všemi je Malzahar. Nic jiného není. Dnes vám všem mým dětem zpovídám. Prázdnota promluvila a nyní pod svým levandulovým mořem chce vás, vaše vzpomínky, vaše prožitky, existenci. Chce všechno. Náhlé rozšíření propasti je všechny poliká. Stanové městečko, kultisty, všechno. Zatímco Malzahar se vznáší nad nimi a sleduje, jak všichni padají do tepajícího, živého ničeho. A dostane to, uzavírá prorok. Meirovy vzpomínky, stejně jako hvězdy nad ním, jedna po druhé zasínají, zatímco on padá čím dál rychleji. Noxijský vpád, jeho ruka, která udeřila důstojníka, jeho rodina, jeho přátelé, jeho dětství, jeho sny. Tohle všechno se vytrácí a zcela vymazává z reality, aby se to znovu zrodilo jako něco strašlivého a nového. Pluje to pod levandulové moře za ohyzným živým nebem prázdnoty a koutkem oka spatří něco obrovského, co je na pokraji zrození. Muž, který se kdysi jmenoval Meir, zavírá oči, z nichž se vytratilo vše. Dotýká se dna prázdnoty a pak je pryč. Děkujeme všem našim Patreonům, kteří podporují náš mrtvej kanál. Moc krát díky. Jestli se o mně občas chceš něco dozvědět, nebo o videích, které tvoříme, sleduj můj Instagram. A nebo můj stream, kde pravidelně líkuju, co bude v příštím videu. Aby náš kanál v budoucnu obstál, museli bychom vydávat videa každý den, což je pro nás ale nemožné, jelikož se zaměřujeme na kvalitu a ne na množství videí. Proto potřebujeme vaši podporu, aby jsme v budoucnu nezanikli. Jestli se ti tvorba líbí a sleduješ každé video, popřemýšlej o tom. Je tam spousta výhod, které snad aspoň trochu potěší.